Obor mechanik seřizovač je zaměřen na seřizování a programování CNC strojů. Žáci si během celého studia vyzkouší proces výroby dané součásti od jeho počátku až po jeho konec. Začnou náčrtem, následuje výkresová dokumentace, posléze na programování přímo pro CNC stroj, seřízení CNC stroje a následně i jeho konečná výroba. Obor mechanik seřizovač jsem si vybral z důvodu toho, že rád pracuji na konvenčních a CNC strojích. V rámci oboru se také naučíme v programu CAD, ve kterém programujeme a vytváříme technické výkresy a podle toho můžeme taky 3D modely vyrábět na CNC strojích. Zde se nacházíme v laboratoři metrologie, kde si žáci mohou vyzkoušet rozměrovou a geometrickou přesnost svých výrobků.